Umělce všeho druhu můžeme vidět dennodenně v centru metropole. Podle vedení magistrátu je mezi nimi stále více těch, kteří s uměním a vkusem nemají nic společného. A proto se do historické části Prahy nehodí. Nám vadí, když ten veřejný prostor zneužívají aktéři, kteří prostě nehrajou na žádný hudební nástroj, nic neumějí, ale nechávají se za to platit. Vedení magistrátu vadí hlavně lidé z bubifuky nebo ti, kteří jsou převlečeni za zvířata nad životní velikosti. Podle nás i Pražanů vadí jsou ty foukači bublin, kdy prostě po nich zůstane velká louže, na který hrozí nějaký uklouznutí. Většina námi oslovených Pražanů by uvítala změnu. V konkrétních věcech se však neshodují. I třeba tím medvědem nebo bublifukem mi nepřijde, že by jako nějak přispívali k té jako stránce města. Když to jsou třeba muzikanti, tak aspoň kolem jdoucí si můžou zastavit poslechnout. No tak třeba tuhle jsem tam viděl nějakého obrovského ledního medvěda, ten se mi docela líbil. Jo? Pak říkám, klavírista se mi líbí, ten hraje tu vážnou hudbu. Mně se to líbí, když jdu a vidím, že mě někdo jako chce bavit nebo tak. Jak vnímají současnou situaci a iniciativu hlavního města, jsme se zeptali i samotných aktérů. Může jako si to jako každý si tady dělat jako by úplně co chce, ne? Ale myslím si, že by to regulovat jako nějak neměli, ne? Asi hlavní problém vidím v tom, že magistrát nevyvinul snahu s umělci komunikovat, udělat nějaký společný projekt, který by podchytil zkušenosti třeba hudebníků. Do srpna chce mít vedení magistrátu pozbírané veškeré podněty od městských částí. Změny pak chce aplikovat nejpozději do konce tohoto roku. David Vilček, Televize Praha.